Model CRKT Schiehallem, nevím, jestli to říkám správně, navrhl pan Erik Ochs. Je to takový malý nůž a inspirovaný starožitnýma kladivama, který sbíral jeho dědeček právě v okolí pohoří Schiehallem. Je to někde na západním pobřeží USA, myslím, že v Oregonu. Krabička CRKT. To malej nůž, otvíraný velkým okem, má celooceľovou rukoveť, tak to k těm kladivům patří i to bušení. Ten zřejmě ty kladiva měly takhle otlučený ty hlavy. Zkrácený úchop, je tady výrazný břichot ty čepele. Ocel je chromolibněnka 8CR13 MOF. Deep carry clips. Takový ten tenčí. To je docela šikovný do ruky. Podobně jako třeba model Pilar od CRKT. Mě to připomnělo, že jsem ho nedávno filmoval. Byl podobně velký a taky vlastně jako defaultní úchop má ten se zkráceným úchopem. Teda zkrácený úchop je ten defaultní, takhle jsem to chtěl říct. Tenhle ten dlouhej, jasně, že je použitelný, ale není úplně, pro mě to není úplně to pravý ořechový. Tohle je příjemný. Jen pozor na ostří.